Takže zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u tohoto videa, kde se dneska podíváme na kvíz. To už jsme neměli poměrně dlouho a dneska jsem si vybral kvíz, který najdete na stránce Football Stories a jmenuje se Guess Difference Between Real and Fake. To znamená, že v podstatě se jedná v uvozovkách o rozpoznávání spíše rozdílů, podle toho, co jsem pochopil z náhledového obrázku, ale v podstatě jde o to, že na jedné fotce by se nám měl zobrazit fotbalista, na druhé ten stejný, úplně stejná fotka, akorát tam bude něco vyfotoshopované. Takže jsem dost zvědavý, jak mi to půjde. Jinak samozřejmě kvíz vidíte teď pravděpodobně na obrazovce společně s mým úžasným ksichtem a pokud nezapomenu, tak vám dám přímo odkaz na kanál Football Stories a na kvíz přímo do popisku, případně tady do karty. Samozřejmě nejlepší, když si ho zkusíte předtím, než ho zkouším já, protože tím pádem se dostanete do fáze, že si můžete hezky ověřit, jak moc dobře na tom jste oproti mně. Většinou jste na tom opravdu dobře oproti mně. A my se do toho pustíme, nemá to smysl protahovat, ten kvíz je poměrně dlouhý, má 8 minut a 50 vteřin, což je ideální čas pro mě, protože tady nebude taková snaha natahovat to na 10 minut. Pustíme se do toho, nevím vůbec, co od toho čekat. Dlouho jsem žádný takový kvíz neabsolvoval, takže jsem zvědavý, jak dopadnu. A krásné NCS, tahle hudba je skoro vždy a všude. Já si to dám možná na celou obrazovku, to bude jednodušší, nebo lepší pro vás. Haha, našel jsem to, tady totiž není hvězdička. Takže máme bodík. Takže takovéto detaily nás čekají, aha, tak to nebude vůbec jednoduché. Tak teď, protože jsem to čekal, protože jsem se díval po hvězdičkách, tak jsem to našel okamžitě, tady Pogbovi chybí hvězdička zase. Ale, jako jestli to bude pokračovat v takovýchto drobných detailech, tak to rozhodně nejspíš nebude jednoduché v budoucnosti. Aspoň si můžeme užívat tu krásnou hudbu, tuto jsem dlouho neslyšel. Tak máme dva body, tak uvidíme, co přijde dál. Tak znak je v pořádku, logo Adidas je stejné, Fly Emirates taky. Kapitánská páska sedí. Že to bude něco s tím tetováním určitě, že jo? Ježíš, tak toto bych si, no možná teď bych na to časem přišel, ale tak to byl hodně malý detail. Tak to jsem prošvih. Tak počkej, Ronaldinho, co ukrýváš ty? Nike je stejně. Logo La Ligy tu není, logo La Ligy tu není. Takže tady chybí logo, máme třetí bodík, hezky. Pěkně. Další zásah, takže tři body mám. Tak, co tady Tingolo máš jinak? Tady toho příliš mnoho není. Však tam nic není na tom nikde. Jo, aha, tady je Nike a tady není. Jasně. Tak toto bylo dobře ukryté. Já jsem furt pátral, co na tom, jako na té mikině má kde. Že vůbec jsem nebyl schopný jí znajít. Tak, ty Gerete máš co, nebo nemáš. Adidas logo je stejně, Fly Emirates taky. Wow, tak teď nevidím vůbec nic. Teď to nemůžu najít ani za boha, tak to jsem zvědavý, co jsem prošvih. Děláš si ze mě prdel? Však to tam ani není skoro poznat, že tam něco není. Toto vidím na první pohled, ale toto teda jako nechápu, tady je tečka, ježišmarja, co to je? Ta je tam normálně jak v malování prostě, když máš tuto barvu černou a ťuk. Ježiši, tak toto, jako doufám, že je to ono, ale tak toto bylo, toto mě přitáhlo oči ve vteřině, no, u toho Bale'a vůbec. Messi, no. Knoflíčky, hned to vidím, knoflíčky nemá. Tady totiž mě to přijde dost jako divně vyfotoshopované, že jsou tady takové jako čáry, které tady ani nejsou, že prostě jak to zaretušovával, tak to jde prostě vidět tady hodně, no. To bych řekl bylo asi nejlehčí ze všeho zatím. Tak co dál? Kevča De Bruyne. Ale se fakt musím zaměřovat na sebe menší hovadiny. Nexektire, to je stejně. No, nevidím to. Nevidím to. Tak ukaž, co tam je jinak. Tam chybí nápis City, ježiši. Tak to jo, tak toto jsem určitě asi si měl všimnout. A
A tady je knoflíček, a tady není. Nice, tak to, už jsem se bál, že to nenajdu zase. Ale máme bodíky, Tak co Grizzy? A už to vidím. Tady nemá na prstě tetování. Ano, správně. Tak toto, nevím proč, prostě takovýto detail mi jednou přijde úplně snadný a jednou prostě si to nemůžu všimnout ani za boha. Tak. Tady jsem čekal upřímně tuhle čárku, že tam nebude, ale je tam. A tady chybí nápis LFC, to tu není. Fakt to jsou vždycky takové drobnosti, že už v podstatě nevýhoda toho kvízu je v tom, že víte co jako máte hledat, jo? To je, proto taky většinu těch věcí najdete. Toto je zajímavá momentka teda. A co máš jinak, Cristiano? Tak toto vůbec nevidím. Co tu je jinak? To si děláš srandu. Tam byla taková malá piha, to jsem si nevšiml, jako reálně jsem si samozřejmě nevšiml, ale tak to mě nenapadlo. Toto je zase jednoduché, tady v tom modrém políčku není nic. Protože hlavně i to políčko je prostě, řekl bych, trošku světlejší modrá, než je tady, nebo možná se mi to zdá, ale prostě takovéto věci jdou celkem vidět. Tady bych spíš čekal, že nebude mít tetování. Jako, nejsem v tom tak špatný, zase musím říct. Tak co GG? Tady určitě někde bude chybět jedna tahle. To je úplně jasné. No bát, určitě někde chybí jedna tahle krávovina, co? Jinak si fakt neuvědomuji, co by to mohlo být. Nike tu je, Paris tu je stejně, QN tu je, Fly Emirates, počkej, toto taky. Jedna. Aha, tak ne. Tak to jsem fakt přehledl. Martin Neymaros? Co pak chybí Martinkovi Neymarosovi? Už to vidím, tady tetováníčko nemá. Bez tetování to nebudou žádné kličky, točky, motačky, chtěl jsem říct sračky, ale to už by se k tomu nehodilo. Tak, Kylian. Kylda Mbappé, ukaž, co ty chlape? Knoflík nemáš, už to vidím. Tady jsem se nenechal nachytat. Tady knoflík je jasně pryč. Ano, je to tak. A zachovali stejnou hudbu po celé video. To je možná lepší, než když tam dělají nějaké náročné switche. Tak toto vypadá, jak kdyby tady se chlapec oženil, tady se rozvedl a má tam vypálený ten kroužek. Tady ten Photoshop taky není moc povedený, tam to jde úplně těžce vidět jako. Tohle bylo hodně easy. Ale tady ta fotka už je sama o sobě dost rozostřená, takže jsem zvědavý, co tady je teda jinak. Chevrolet je stejný. A už to vidím, tady není nápis. Kolem toho loga Premier League. Ani nevím, kolik jsem mohl mít bodů, ale řekl bych, že relativně hodně, jakože přes polovinu 100 pro. Já si to pak přestal počítat. Ale za stolik chyb jsem asi neudělal, takže to bude docela fajn. A konec, mám to za sebou. Upřímně si myslím, že jsem dopadl celkem dobře. Já myslím, že pro toto video už to bohatě stačí. Já doufám teda, že jste si kvíz alespoň v rámci možnosti nějak užili, že vás to bavilo. Pokud jste si ho vyzkoušeli, tak mi samozřejmě můžete dolů komentáře napsat, jak se dařilo vám oproti tomu, co jsem tady předváděl já. Pokud máte zájem, tak samozřejmě vás velice rád odkážu opět na popisek videa, kde najdete můj Instagram, nějaké další odkazy, které by vás mohly zajímat, třeba Reddit, na který budu v nejbližší době zase znova reagovat. A taky samozřejmě nezapomeňte zkontrolovat tlačítko připojit se, které pokud si zaplatíte, tak vám dává nějaké drobné výhody oproti ostatním divákům, třeba při premiéře můžete spamovat krásné emotikony, které jsem vyrobil, u svého niku budete mít krásný bronzový, stříbrný, zlatý a později další odznáček.
A nebo si budete moct třeba se mnou zahrát nebo hodit Skype call, což už někteří z vás udělali. A dalším bonusem je to, že teď po tom, co se s vámi rozloučím, se někteří z vás můžou se svými niky vidět teď na obrazovce.